ráno 7. prosince 2013. Máme první den našeho zájezdu. Přijeli jsme do Znojma jako naši první štaci. A jdeme na prohlídku města, pak bude následovat podzemí. Počasí je hezké, slunečno, poprašek sněhu, takže nálada je vánoční. Tady jsou zbytky hradeb znojemských ze 13. století. Zbořeny byly na začátku 19. století. Dolní vídeňská brána. Kostel svatého Jana Křtitele a na něj přiléhá klášter. Duje tady velice silný vichr, studený, ledový, tak to by zrovna nemusel. Věž patří znojemské radnici. Downův palác na Masarykově náměstí. Budova je významná tím, že tu přespal Napoleon a přespal taky král pruský v době válek s Marií Terezí. Průchod v Downově paláci na arkádové nádvoří. Chrám svatého Mikuláše. Ohled do údolí Die. V pozadí louka Loucký klášter. Sympatická budova fary.
zajímavá kazatelna. Dvoupatrová svatováclavská kaple se opravuje. Zácná rotunda s vyobrazením Přemyslovců. Tady vidíte a potom, kdybychom si popošli tak pánům z Deblína. Deblínský zámek. Na tomto místě stával Znojemský hrad, z něhož se zachoval jenom tady ten Deblínský zámek, darovaný rodu Deblínů. Rotunda svaté Kateřiny je z 11. století. Celý prostor tady bývalého hradního kopečku se upravuje. Do rotundy se dá chodit jenom velice minimálně, aby na fresky nepůsobily změny teploty. Teď vůbec ne v zimě. Tady na protějším kopci bylo původní osídlení Znojma. Je tam kostel svatého Hippolyta. Ta růžová je kaple svatého Antoníčka. Budova Jihomoravského muzea je původní budova kláštera Klarisek, kde po prohrané bitvě byl mrtvý Přemysl Otakar II. Pohřben na 20 let. Potom ho Václav II. Jeho syn převezl do Prahy. Když jsme tu byli na kolem republiky asi před 10 lety, tak tu byla výstava korunovačních klenotů Přemysla II. Otakara. Tak tady už se slepice a kohouti shromažďují na slepičím trhu. A chystáme se navštívit Znojemské podzemí. Tady je zkouška tras. Kdo neproleze tou malou, nemá nárok. Batoh, batoh.
Zapomenutý Švéd. Kdo jste si obešel mrtvolky, tam se můžete za mnou. Celý, pak se můžete stáhnout, zapomenout si ve Photoshopu, kde si nějakou montáže. Tady vedlo napojení na domovní komíny. Takže můžeme pokračovat dolů a pozor na poslední dva schůdky. Oni jsou takové trošku víc sešlapané jako už. Alchymista. Je 3:15. Přijeli jsme do Recu na náměstí. Mají tady obrovský prodej vánočních stromků. Tady někde se má uskutečnit průvod těch čertů, kvůli kterému jsme dojeli. Radnici mají opravdu impozantní, vypadá jako kostel. Tady se trošku ohřejeme a nasmradíme kouřem, ať smrdíme jako ti čerti. Tady mají jedle kaštany, tam hodně. To jsem v životě nejedla. Měla bych ochutnat. Tak tady z té brány, už vychází průvod čertů. Tak čerti vyrážejí. Thank you.
Takže tady už je to přímo jako v pekle. Poletuje taky snížek. Je tady neskutečné množství lidí na těch pár čertů při největší průvod. Tak já nevím, jak vypadá ten malý průvod. Já si myslím, že tady těch davek šílených jsem natočila to nejlepší, co jsem vůbec mohla. A lepší už to neudělám. Nedá se, je to hrozné. Oh.
Jo. Konečně čert na světle. Je ráno, kolem 10. hodiny, přijeli jsme ze Znojma do Vídně. Krásný secesní pavilon. Tady se nějaký římský císař nechává táhnout lvem lvící, další má jako mazlička, ale nevíme, který to je. Je to zřejmě Marcus Aurelius, který tady ve Vídni zemřel, údajně na mor. Budova vídeňské opery v novorenesančním stylu vznikla na místech, kde byly vybourány staré hradby. Potom tu byl park a potom se teprve začala stavět celá tady ta ulice. Byla slavnostně otevřena v roce 1869 Mozartovou operou Don Giovanni i císař Franz Josef ze Sisi byli na představení. Stavebně se na budově podílel i Josef Hlávka, jeho firma. Náš Josef Hlávka a ušetřil 40% předpokládaných. To je co? To se dnes nemůže stát. Hotel Sachr, odkud pochází známý dortík. Výstavní galerie Albertina. Albertině jsou malby, kresby, jsou tady taky díla Dürera, například jeho Mladý zajíc, který v Norimberku je krásně převedený do sochy.
šperky Swarovski. Proti Swarovskému na tomto malém náměstíčku je prostá kapucínská kaple, kde je asi 140 příslušníků habsburského rodu pohřbeno, včetně Marie Terezie, jejího manžela Františka Lotrinského, všechny její děti, no asi kromě Marie Antoanety, kde ta skončila z popraviště, to nevíme. Donerova kašna. Sochy v rozích znázorňují přítoky Dunaje. Kašna byla věnovaná Marii Terezii, která byla šokovaná, že sochy byly moc odhalené, nechala je strhnout, vyrobili z nich děla a tyto sochy jsou pak kopie. Věrné, ale víc zahalené. Krásný bulvár. Tak celý tento bulvár je Kernsternstraße. Kernsternstraße. Svatoštěpánský dom. Dominanta celé Vídně. Původní katedrála je ze 14. století, samozřejmě během věku opravovaná, hlavně po druhé světové válce. Je tam pohřbeno 78 příslušníků habsburského rodu, včetně mnohých panovníků. Je tu malý odstup, těžko se to bere. Přišli jsme do svatoštěpánského domu. Bohužel je zrovna mše, takže je tu zavřená mříž. Mše je až do 1 hodiny. Gott der Herr wird ihm den Thron seines Vaters David geben.
Kdo už někdy viděl takové koule? Ale jiné koule mi pořád před ně lezou. Ano, ale je to tam možná ve chvíli. Úžasné. Jako za starého mocná. Na věž se chodí, nebyla nikdy dostavěna. Je to na ní vidět, že je tak podivně zakončená. To je úžasně roztomilé. To je krásné. Tak žádný sluníčko. Tak jdou lidi, tak jdeme tam za lidma. Tam. Ve Vídni 8. prosince. Podrážejí se tu věže svatého Štěpána. Jdeme po ulici na Příkopech, protože tady byl příkop kolem hradeb římského tábora Vindobon. Žila tu prý vždycky největší vídeňská honorace. A mají tady nejdražší značkové zboží všude. Takže tady asi nic nenakoupíme. Pěkný morový sloup. Můžete zhlédnout jako by mučení červenice. A ta červenice měla představovat mor. Byla sloup, nebo svatba sloup, která byla jako mučená čarodějnice představuje mor. Podařilo se zlikvidovat mor. Boží zásah. Kým máš Jakoba, Maja? Barokní kostel svatého Jana Nepomuckého.
Kolmark ulice. Je to třetí ulice z Účka, které vedou po místech těch bývalých příkopů kolem Římského Tábora. Opět velmi drahé značkové zboží. Pověstná historická cukrárna Demel, kam velmi ráda chodila Marie Terezie. Nechávala se tu vozit a taky si tu odsud nechávala vozit zákusky. Četla jsem na internetu, že jsou tu šílené fronty a vypadá to docela volně. Došli jsme k Hofburku, sídlo rakouských císařů po 200 let. Proti Hofburku stojí kostel svatého Michala. A hned naproti Raiffeisen. Tak tady je nádvoří, kde měl být koně. Školy Lipicánů. Před chvílkou tu jeden koník vykukoval a už zalezl. Byl tam tři. Ale je to krásná budova, včetně těch nádherných komínů, to se teda málo kdy vidí. Ale koňské vůně je tu až. Tady v této budově je zimní jízdárna školy španělské Lipicánů. Pochází z 18. století. A královské kaple. Projdeme švýcarskou branou. Nádvoří Hofburku. Toto křídlo hradu je Neuburg.
chtěl nechat. Teď se náš dav vydává k radnici, kde se konají adventní trhy. Od Neuburku procházíme parkem k radnici. To asi není Kafka, je to veliké. Krásný platan. Po výjití z parku jsme se dostali k vídeňskému rakouskému parlamentu, který byl postaven v roce 1884. Má řecké prvky, protože Řecko bylo kolébkou demokracie a Rakušani se tím chtěli taky řídit, i když byli císaři. Tak nevím. Tady se urodily samé kytary. Dorazili jsme na trhy před radnici. Takže si to tady rychle proběhneme, dokud tu není moc lidí. A pak poběžíme s Aničkou do Hofburku. Tady je těch Santa Clausů a dokonce blikající hvězdičky má. I chlíbedičku. Za 28 eur, no, pěkně děkuju. Svíčky ze včelího vosku. Burgtheater, městské divadlo, taky z druhé poloviny 19. století. Věčný objekt pro kameru. To je mlsů. Tady stánek září bělobou, až oči přecházejí. Tady se bužíruje. Je hezké počasí, poměrně teplo. Hlavní vchod mezi stánky. Figurky do Betlému, miniaturky. Takže už máme vstupenku, nesmíme filmovat. A jdeme do císařských apartmánů, Sisi muzeum a Stříbrný.
tady jsme v místnostech, kde je nádobí, příbory. Císařské příbory od Mayerhofa. Housličkový tvar z lištami. A sanitární keramika. Je nám dvě osoby to znají. Tak počkej, to si natačím. Děkujeme.
Tady tato souprava byla pořízena u příležitosti korunovace císaře Ferdinanda na krále Lombardsko-Benátského a mohla dosahovat až 30 metrů. Míšeňský porcelán. Baňaté terýny. To jsou umně skládané brousky na císařský dvůr. Už to skoro nikdo neumí. Měli rozměr 1x1 metr. Byli z nejjemnějšího lnu. Zlatý servis z vídeňské manufaktury. Servis, který daroval Ludvík 15. Marii Antoinette. Tento servis byl do Prahy objednaný pro Ferdinanda, když se vzdal trůn. Vystoupeme po císařském schodišti. Jako císaře. No, máme do ní moc daleko. Hofburg byl ne 200, ale víc než 6 století sídlem císařů. Ne, krásné mramorové schodiště, stěny obložené mramorem. Hlavní brána na nádvoří Hofburku, kudy jsme tu vešli, prostor se zvedá do kupole. Která je zdaleka viditelná. A východ na nádvoří. Čekám, jestli to bude ten skok, ten výskok hlavní, ale jak je vidět, tak tady ne, tady jenom kluše. Ten výskok jsme viděli v Lipici, všema čtyřma najednou, ale tady ne. To jsou jenom různé kroky, takové taneční. Ne, výskok nebude. Zase vyměnil kroky. Je to nádhera, nádhera. Koníčku, vyskoč. Možná na závěr, ale nevím, jak to bude dlouho trvat. Thank you.
Tak asi ne. Teď se točil dokola. Ale výskok není. Tak prcháme na šnicl radši. Tak v Hofburku jsme si zašli tady do kavarničky, kde jsme si dali kafičko. Kafičko. Sachřík dortík se šlehačkou. Za 5 eur. To je zadarmo. Želničko. Dobré kafičko. Já řeším, dieta vtahu. Vyšli jsme z kavárny, z Hofburku a jdeme na šnicl. Je za 4:05, začíná se pomaličku stmívat, ulice se rozsvěcují, tak už to bude hezké. Davu přibývá. Vešli jsme do barokního kostela svatého Jana Nepomuckého. Pohled na varhany. Tak s večerem se nám koule rozsvítily. Nádhera. Tak dorazili jsme k restauraci Figlmiller na telecí obrovský šnicl. Ovšem je to naprosto beznadějné, protože my máme už jenom hodinu a půl na sraz až u radnice. Takový prostor velikánský tam je, ale bohužel, je to narvané k prasknutí a bohužel. Na takový šnicl jsme šli. Bohužel, 0 od 0 pošla. Tak se podíváme aspoň na padající hvězdy. Je tady zajímavá světelná mozaika na dlažbě před Štěpánem, ale nevíme, co to znamená. Čísla, písmena, z reflektoru to jde. Z reflektoru to je. Duhová stěna průčelí. Věží je zvon, který váží 40 tun, ale není původní. Za války to bylo zbořené, z
upadl a rozbil se. Po válce pak byl ulitý nový. Je to nádhera. To je zvuk. Tak jsme si tady u svatého Štěpána dali s Aničkou Sisi punč a je strašně dobrý. Jablečný byl bez alkoholu, to jsme nechtěli, a Sisi punč je mít alkohol. Zrobím na golfovou výhrysku, že už 9 měsíců, ale tak sezonu jako sezonu končí. Je hrozně dobrý. Včera v tom recu byl mandarinkový, byl taky strašně dobrý. Je krásně horký. Výborný. Na zdraví. Opět jsme se dostali k Hofburku a máme ho
v nočním osvětlení. A to svítí opičku, že svítila dnešní. Krásně osvětlená kupole. Je 17:30, tak jsme dorazili opět na místo našeho srazu k radnici, kde se konají trhy. Teď je to tady všechno osvětlené, kýčoviny plno, hrůza boží, lidí ještě víc. No jo, co se dá dělat? Na to jsme tu jeli. Radnice hezky osvětlena. Burgtheater, taky hezky osvětlený. Kolovrátek, opravdu jako za starého mocnářství. To je koulí. Hrůza. Krásné, ale ručně malované. To je fantastická vůně tady. Perníková paloubka. Je tu všechno. Ježí baba, jeníček s mařenkou, krásná střecha, kde loupali perníček, z komína se kouří. Krásná paloubka. A na všechno kouká černý kocour z vršku smrču. Moc pěkné. Loupal by se perniče. बाकी एयर फेयर है सर्गीचकोवी स्ट्रोम i kytary na stromě od rána rozkvetly. Tak ještě poslední pohled na radnici. Za 3 minuty máme sraz a jdeme k autobusu. Je za 3:06. Čekáme na autobus u překrásné budovy přírodovědného muzea. To taky je asi prohlídka na celý den. Ale jsou všude ty budovy krásné, Marti, jestli nebereš to, že? Přijíždí náš žluťásek. Všichni už se do něho hrnou, takže půjdu i já. Budeme odjíždět, opouštět adventní Vídeň
tím končí náš krátký zájezd. Bylo to moc pěkné, ale potřebovali bychom ještě aspoň jeden den, abychom ve Vídni navštívili ještě nějaké další věci, o které máme zájem. Tak čau, Vídni.